Kážu. Co ta sta jednička, Hana? Udám se kouzlo chudákovi. Ještě doběhnují, předběhnují. Les, 46 tisíc a to mám málo na čemer. Jedem. Jedem vám. Jinak do příštího videa si seženu zbraň a budu brát víc a půjdeme už asi do modrý to skillovat a nebo do žlutý. Já jdem dolů. No do žlutý, já když jsme... Jinak jsme z červené z říše, takže to jste už asi žlutý, jsme ze žlutý. Když říkám, že jsme ze žlutý říše. Ty jsi říkal červená. Aha, tak se omlouvám. Bum. Ty máš tu dobrou zbraň, či jo? Promiň, auko. Jo. Mně se zamotala hlava. Hele PvP, borec. Jo, první PvP. Ale pojďte dolů, tam je nějaká mrcha. Tak už tady. Už není. Jak pojďte dolů, tady. Tome, pojď se podívat na něco, hej, pojď. Pojď sem. Okay. Kde seš? Tome, to je to brní od 82, to je epický, nebo co to je. To je ono. Jo. Oh. Hm. To bych chtěl. Hele, mám zrušit kouzlo, aby neměl auru. Za 10. A tak, počkej mu to je tam. Hej, možná dám psu. 16 000 sekem, borec. Jeden dál. Ukaž. Kolik vše? Ukaž, pijeme se na PvP věci. Hej, Ondra, pojď. 16 000. 20 zadu. Já mám... Už jsem vědět, proč tam máte kolik se mnou. Nemáte nic. Ty mě hlídáte. Ty jenom 23 tisíc, jo. Čím si dáš toto kouzlo? A ten ninja je docela teďka stejný, nejlepší, co jsem zatím potkal. No, asi jo. Je nás tak tolik, jo, tak. Já no, se dostane. Já. Počkej. Ty vole, myslím, že jsem to zabil. Je tady ten David, to chci zkusit. 11. Ty jo, ten 11. Tisíc kouzlem. Jirko, uhni, nic nebere, jak to za prvý. Hej, Andro, tak jdem začít do modrý. Tak já se začím, končím toto video. Tak ahoj lidi, uvidíme se u příště videa. Čau. A to měl by to být ukončen. Ukáž. Já jdu začít do naší a jdu si je tam vylepšit zbraň. Jdu se podívat na to video, hej. Uf, ono to má 5 giga to video, hej. To si děláš sranu, že to video má 5 giga.